Šimona. Už? Jano, to je asi kamera do tohle. Káš? Jo, to je kamera do toho. Asi jo. Jo, to je kamera do toho. Tak pouzdroby jsme měli, co dál? Já vím, jak to funguje. No to do toho dáš si selfie tyč a to je i pod vodu. To jde i pod vodu. Selfie touch. Jo, To je ta tyč, kterou tě mám mlátit? Můžu ti to ukázat? Tak, Matěj. Ráďo, kam si to selfie tyč zapíchneš, když budeš pod vodou, mi řekni. A jako to si můžeme jít do ruky. To jak si budeš plavat. A jo. To je moje. A jak s tím budu plavat? Ukáž. Báb. Tady má poťák, kdo bude mít kameru a zbytek má smůlu. Takhle? Ježíšek vypadá.